tak pojď, pojď se nám představit vůbec. No, aby jsme rodiče u 19 věděli, s kým mají tu čest, střelce prvního gólu. Vojtěch Patka, hráč u 17. Jasně, a ty jsi odchovanec RMSK přímo. Ne. Odkud jsi přivandroval? Z Nový Paky. Takže cestuješ směr Šárocalota Bělohrad-Lakem. Jo. No jaké dojíždění? Jo, dobrý. 40 minut, cesta trochu drahá, ale dá se to. Tak musíš požádat o nějaký finanční prostředky. Hlavně na léto. A jsi přímo z Paky? Jo. Nebo ještě kousek dál? Ne, z Paky. To je dobrá. Nebo tak jdeme, takže přišel jsem zde teďka na začátku. 2.18. 2.18, už jsi tady od 2.18. To je dobrý. Takže pokolikrát jsi nastupoval za U19? No, jednou jsem tam šel v 70. minutě proti Stěšovicím a teď základ poprvé. Takže s Věrou nám ale nejedná, blahopřání. A jak se ti odmakalo celý zápas? No, jako první poločas byl určitě lepší. Ale druhej, hrozně jsme pospíchali. Bylo to takový zbrklý. Málo soustředění. To ne ani. Ztráta míčů. No, asi tak. Špatné rozhodování. Jo, bylo to tam něco takového. No to dobrý, tak mu poprvé blahopřejeme a ať se ti tady daří, Fermeska. Díky. Čau. Čau.